Tady jsem měla Francouze, tam mi dával kolem 400 tisíc za ty dva dny. A víš, co ona chtěla? Ne, my jsme byli na Oppenheimer v kině. Jako fucking. Tak to bylo nejlepší, kámo, kino v životě, ne, asi. Viděla jsi 400 litrů za kino. A pak si nechtěl nic, ani jako vůbec nic. A nechce kámoše tady ten týpek? Kdyby jsem mu zavolal, já bych s ním šel na jakýkoliv film úplně. Nemám na něj kontakt. Škoda.